it was easy. Ne, totiž mě doufám. Vypadím. Fakt. I'll go back to the start. Máš tady strhlou košulu, ne tady, ale tam. Pod tím, pod pažou. Můžu zašívat? To je air condition. Co? To je klíma. Nemusím to zašít, to je v pohodě. Zpívej. Čula. Questions science, science and progress. So does my heart. You love me. Come back. Nesnáším košile. Nech mě. To je vděk. To je vděk. Máš mokrý? Co není? Shade forest to part. Nobody said it was easy. To jsou slávy. Dávala si nějaké z věšaka dole? Já jsem mám mokré všetko ještě, že? No. Mám mokré všetko ještě, hej? No, a tam ne. To jsou slávové. Slávový? To jsou slávové. Tak to už teda nebudu. On taky nosítělka. Aha. Dostali. Jsi myslela, že iba já jsem nějaký jiný? Co? Jsi myslela, že já jsem jiný? No, ty jsi jiný. No, tak jeden mu vyžalím teda, aby jsme řekl. No. Když jsem byla celá. Bože, jaké dědečko. Fakt nemusím. Zobač, keď si. Víš, koľko máme čekat. Slávo, že? Čo? Aha, šet. Prosím tě, vypni to. Skončila jsem. Děkuji. Ne, klapka mi na zem, to tričko. Co? To tričko. Jaké tričko? Co to chceš? Je to klapka? Mhm. Aha. Co jsi to tam dal za muziku? To je hrozný. To nechci. To je ona, si to pustí ďalej. Však to je ten Flashdance. Jak tam tancujú v tom videoklipe. Tie prevety robí a to. Jsem dal zlé na uši. Tohle? Dve tam dal. Tohle? Jedna je tá Flashdance a jedna je San Francisco. To sú známe. To je San Francisco. To ti nepáči? Co? To ti nelúbi? Ale jo, okrem to dělat na uši, tam to. Něco si tam hoď pod to. Dost to ještě buď vyždímat. Sa mi to nechce. Nemáš to vůbec vyždímat. Papa. Let's go. Vody, jsi normální. Your hand. Bude kapat tady tak, ale víš jak. Tam trochu.
Jako já, baba, to budu máchat. Když ty máš takové silné, jakože ruky. Netyž mě. Nebo že místo už na nic jiného. To sa hodí do internetu. Jaká ľudská hodná, nám tu varí, pere, žehli. To San Francisco. Je dobrý, no. Děkuji. Číme. Koně se kope. To je to pak, jo? Netoč mě.